Lidi, zdraví vás. Jo, Kalin 2000. I když se jmenuji Bořek, tak si říkám Kalin 2000, protože je to moje jméno v Minecraftu. Nevíte, jestli uslyšíte Jirku, to je Heshu. Nevím, jestli ho uslyšíte. Asi to napíšu v popisku videa. Nevím, jestli si Jirko máš u sebe ten mikrofon. Tak potom si tam dejte mikrofon a trošku si ho upevni, aby ti to... A kdyby se vám něco nelíbilo na mém videu, tak dejte komentář, nebo like, jo, to mi připomněl taky Jirka, jestli ho slyšíte, a nebo mě kontaktuj na Skype, jméno je Borek Pavuk, celé jméno Bořek Pavuk nebo Borek Pavuk, to máte jedno, mám obrázek Androida facebookového, to se mi totiž líbí, a Jirko tě jednou zabiju. No to tam. Tak už prosím, buď ticho. Celý je rozbitý, nechoďte tam ani si nedělejte. Srandu z Božka, ano. Neděle. Dneska je neděle. Našel jsem čestku a nic mi ne. No, Jirka právě teď říkal, že našel 6, jestli ho slyšíte, tak to nemusím říkat. A jak jsem říkal, videa se budou blbě dělat, protože se třeba lagování nevadí, ale někdy uprostřed videa se mi zrovna vypne. Tak nashledanou a nevím, jestli se tohle video povede. Tak čau.